Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu, je tady další rozkecáno a nový témata, nový týden, nový věci, co se dějou ve fotbale. Takže klasicky vás zdraví úderná dvojice, Velko a Práža, ahoj. Čauko. A můžeš nám říct, kluku, o čem si budeme dneska povídat a jaký témata budeme rozebírat? Číslo jedna je asi jasný, ole, ale ještě nějaký zbytek tam určitě bude. Ole je jasný, to je samozrejmosť, tam sa zdržíme asi najviac, takáže najaktuálnejšia, najčerstvejšia téma vlastne. Ešte my to nahrávame vlastne v nedeľu, zajtra to vyjde, ale vlastne dneska len Solskjaera odvolali niekedy ráno o 10, takže fakt čerstvá téma. Ďalej Liverpool versus Arsenal, tam sa pozrieme na to asi hlavne, že kde je aktuálne Liverpool a kde je Arsenal, ktorý mal vynikajúcu formu, ale zjavne to proste stále nie je level Liverpoolu a ani tých prvých troch tímov. Ďalej nejaké vyjadrenie Conteho, aktuálne beží zápas Tottenham Leeds, Tottenham vyhráva 2-1. Laporta nevylučuje návrat Iniestu a Messiho, čiže nejaké také akože populistické asi reči, ktoré chcú všetci počuť. Lingard, nová zmluva v United, Gerrard, prvý zápas, Godin chce odísť z Cagliari a hovorí sa o návrate do Atletika Madrid, zranenie Ogbonu, ďalej nejasná brankárska situácia v PSG, nečakanie a potom niečo ešte aj v závere o Premier League. Takže to je 10 tém, začíname tou takou najhlavnejšou, najväčšou témou. Solskjaer skončil ako manažer United. Luky, máš slovo. Nechci začít ty. Nie, ja to nechcem začať. Ja mám z toho depresiu. No. Hele, asi očekávaná vec. No, jako ten výkon proti Watfordu, to bylo fakt šílený. Jakože to... Hele, ja som to vypl... asi v 35. minutě nebo něco takového, jak jsem na to vůbec neměl nervy. Jakože, když jsem viděl, že nás přehrává záloha Sissoko Cleverley, klasický Van de Beek na lavičce, že jako by třeba nastoupil do základu a že by se třeba změnila ta základní sestava po tom, co jsme byli prostě non-stop poslední dva měsíce jako v prdeli, tak nic, tam furt nastupuje to stejný, jenom místo Freda nastoupil Matic. A jinak všechno stejný, Lukáš základ, Maguire základ, a tak dále, no. Takže já jsem z toho byl totálně demotivovaný a po tom zápase už jsem jako absolutně neměl náladu se koukat na žádný fotbal. Jakože mi to... Já bych si to hrozně rád jednou bych chtěl, abych si to tak nebral, že mi to bylo třeba jedno. Víš, že by třeba prohráli a měl jsem takovou fázi, kdy mi to bylo jedno. To bylo, myslím si, že minulej rok někdy nebo možná, ne, bylo to minulý rok, minulý sezóně prostě, no. A měl jsem takový, že prostě ty vole některý zápasy, už jsem ani nepočítal s tím, že by jakože to nějak vypadalo. Ale jak přišla nová sezóna, nějaký nový naděje a tak dále, tak na té nové sezóně, na začátku té nové sezóny, že to vždycky sere nejvíc, že jo. Takže asi tak, no, úplný, jakože, no, šílený, jako absolutní tragédie, jako, to je... Je to ostuda určitě a momentálně jako United jsou suverénně největší zklamání z top 6, který měli být jako na začátku sezóny, tak jsou určitě jako největší, a nejenom z top 6, ale obecně bych řekl z celý Premier League, že jsou jako pro mě osobně jako největší zklamání, ať už co se týče výsledků, tak co se týče i výkonu na hřišti, no. A odvolání zasloužený, já jsem sice říkal, že nejsem pro nějaký to krizový jako řešení, pokud by nebyla varianta, ale po tom, co jsem viděl, tak jakože ať přijde nějaký dočasný manažer a po sezóně vemem někoho natrvalo. No. Já bych se vyjadl k tomu zápasu s Watfordem. Já jsem v takom stave, že já jsem nějako tu hru, ten výsledek očekával. Neviem, že som čakal debakel 4-1, a keď vieme, že tie posledné dva góly, to už bol taký, že vabank, to už mi ako nehrá rolu u mňa, ale nečakal som žiadny dobrý futbal, nešiel som do toho so žiadnymi očakávaniami, nádejami. Ja som si to pozeral, flegma proste, mne to je totálne bolo uprdele. Ja som sem tam ešte aj zasmial, nejakú vtipnú storku nahral, pretože kaziť si náladu v takomto stave, to fakt nejako, že viac zima strálo, keby sme prehrali asi... že by sme drtili a potom by sme takto vybuchli, ako keď prakticky prehrávame zápas od zápasu, to už si človek proste
vybuduje nejakú takú imunitu, aspoň mňa to platí. Čiže keby sme drtili a takto zaváhali, poviem si, á, do pizdy, akože sralo by ma to. Povedal by som, že premrhané 3 body. Mm. Ale myslím si, že ja som išiel fakt do toho zápasu s takou porazeneckou náladou a myslím si, že hráči United na to neboli vôbec, ale fakt vôbec lepší, ako si povedal. Sissoko, Cleverley a bol tam ešte jeden borec, ktorého som meno zabudol. Nás totálne prevalcovali, komplet celú zálohu a to ešte nehral Juraj Kucka, ktorý by nás tam totálne zvalcoval. Takže takto asi nejako som do toho zápasu šiel ja. Čo týka odvolania Solskjaera, neočakával som nič iné. Proste za mňa už mal byť vyhodený po tom zápase s Liverpoolom, kde sa prehralo 5-0. Zbytočne sa mu dávala vlastne šanca na ďalšie 3 zápasy, ktorých vlastne uhral v lige 3 body z 2 zápasov a v lige majstrov uhral, ani nie, že on uhral, ale Ronaldo uhral bod. Takže zbytočne podľa mňa to bolo naťahované, také umelé predĺžovanie už zjavne jasného konca. Takže asi toľko k tomu, tým pádom, čo to znamená, ušiel nám Antonio Conte. Tak toto poviem. Keby som si mohol vyberať Conte Zidane, poviem, OK, chcem Zidana. Ale aktuálne to vyzerá tak, že Zidane trénovať nejde. Údajne sa hovorí, že odmietol, že nevie angličtinu, že manželka, nevieme, čo je presne za tým. Ale ako náhle padne Zidane, my sa zrazu pozrieme, že my tu nemáme adekvátnu možnosť. Tým pádom by som bral Conteho všetkými 10. Túto možnosť už nemáme. Ďalšia vec je tá, že ideme to riešiť nejakým interim manažerom, čiže táto sezóna skončí tak, že uhrajme top 4 a budeme spokojní, takže neočakávam prakticky od tejto sezóny už vôbec nič a to máme 21. november. Takže koniec koncov to pre nás dopadlo katastrofálne. Solskjaera sme sa zbavili, ja by som chcel mu vyjadriť nejakú vďaku, pretože zaslúži si to, Ole je proste legenda, Manchester United vždycky bude. Vždycky vravím, že odviedol parádnu robotu, neviem, či iba on stál za tými posilami, alebo celkovo aj vedenie sa trošku zlepšilo v tomto smere, ale tie posily, ktoré prišli, dávali zmysel, dávajú zmysel, mladé mužstvo, energické mužstvo, šikovná, akože veľká kvalita, jedna versus jedna, kvalita individuálna, takže tie posily dávali fakt zmysel, boli veľmi dobré a nikto nemôže kritizovať nejaké nákupy, samozrejme nejaké cenovky, určite áno, ale tí hráči, ktorí prišli, tak jednoducho dávali zmysel, každý a jeden, či sa jedná o Maguirea, alebo či sa jedná o Sancha, je to jedno, posledy dávali zmysel, mužstvo Ole výborne vybudoval, ale nedokázal už ustať a ukočírovať tie veľké hviezdy a možno povedal by som ustať ten obrovský tlak, ktorý samozrejme s príchodom najlepšieho hráča v histórii futbalu proste príde a vidíme, že aj Pochettino má s tým problém a to je ďaleko skúsenejší. Toľko k tomu Solskjaerovi. No a ten Conte, no, asi nás to bude mrzieť. Asi nás to fakt bude mrzieť, pretože predstava interim manažera, koho si tam predstavíš? Za mňa to môže byť jedine človek, ktorý absolútne nemá čo stratiť, je odpísaný manažer, a tak vezme United v nádeji, že sa jeho renomé trošku posunie, alebo že nedaj Bože niečo uhrá a dostane tú prácu natrvalo. Čiže poviem to v úvodzovkách taký Koeman style, ako bol Koeman v Barse. Mm. Áno. Alebo potom príde manažer, ktorý má jednoducho nejaké väzby na Manchester United. A to bude kto? To bude buď Kerry, ktorý to dostane nakoniec na Interim, alebo to bude nejaký Neville, Wayne Rooney a podobne. A títo manažéri nás zjavne neposunú ďaleko. Lebo reálne, ako vidíš ty pozíciu Interim manažera, o ktorej vlastne bolo povedané, že dovede nás do sezóny Interim manažer. Kto príde? No, pre mňa nemá kto prísť. To bude obrovská bieda. Hmm. Obrovská bieda. Nevím, upřímně nevím, jsem ale velmi rád za to, že to bude interim manažer. Já jsem se právě bál toho, že se třeba půjde prostě po Rodgersovi nebo někým takovým. No ale interim manažer, víš, aj Solskjaer začínal jako interim manažer. No jasně, no, ale já to už si myslím, že už neudělají tu chybu znova. Jako já jsem spokojený s vedením, jakože s vedením toho klubu jsem momentálně jako spokojený. Posily prostě jsou skvělý, poslední nebo letos jsou skvělý prostě. A takže s tímhle já si myslím, že už tu stejnou chybu jako neudělají, já si jistý nejsem. No a já doufám, že ne, tak nic jiného mi nezbývá, jako, tak jako v momentě, než jako doufat. Uhraju semifinále Ligy majstrů, kámo, a bude zmluva na stole. A jedno, kdo tam bude sedět. Mm. To jsou fakty prostě. No, já doufám, že ne.
ja som sa proste fakt spolial na toho Zidana. Že proste Zidana presvedčia, Zidan príde a na žiadného Conteho by som nakoniec neľutoval, neľutoval by som nič. Toto moje také želanie nevychádza zatiaľ, uvidíme, čo sa zmení behom dnešnej noci a behom zajtrajška, ale všetko vyzerá tak, že Zidan asi nie a Ten Hag tiež nie, interim manažer, za mňa fakt buď vyhorený manažer, čo bude jedna veľká katastrofa, alebo hráč, ktorý má nejaké napojenie na Manchester United, nejaká legenda klubu a toto nás zase tiež nevytrhne z pety. Takže myslím, že vedenie asi už aj ľutuje, že toho Conteho nepriviedli. Hoci nebol by som z neho nadšený, proste horúca hlava, rozostavenie, herný štýl, nepasovalo by nám to asi, ale proste mali by sme v týme svetového top manažéra a možno by sme boli nakoniec aj spokojní, pretože Conte je víťaz. Tým pádom padol Zidane zjavne a ja mám z toho veľké obavy, pretože toto nie je dobrá situácia, v ktorej sa nachádza Manchester United zatiaľ. Je to tak a je to už 8 let v řade. Ale myslím len všeobecne s tým manažerom, nemáme koho. Jako za mě prostě se tahle sezóna už je odepsaná, to je prostě jenom doklepat tu sezónu a uvidíme, on to teoreticky prostě může klidně v létě vzít buď Zidane nebo Ten Hag, ona klidně problém u Zidana může být angliština, ale on klidně může říct, že třeba tu angličtinu právě nechce, ale ono v létě bude něco jiného, jestli teďka bude mít více jak půl roku na to se naučit jako anglicky, že jo? Tak, aby mohlo s hráčima komunikovat přesně tak, jak chce. Jedna věc je umět mluvit anglicky, druhá věc je přesně použít slova. Prostě vždycky v rodném jazyce tomu hráči to vysvětlíš mnohem líp. Takže Zidane určitě umí mluvit anglicky, to není že o tom, že by neuměl vůbec prostě jak Agüero. Ale, nebo Tevez, ale podle mě tam je to o tom, že on nemá tu úplně tu plynulou, nebo ne možná plynulou, ale takovou angličtinu, kterou by dokázal vysvětlit přímo všechny detaily a přímo i s tím tónem, kterým by chtěl a tak dále. No, ale to se může za půl roku změnit, že jo? A v létě ta situace může být úplně jiná. Může, no. Měl nic o to, že očekával jsem fakt, že Zidane prostě přijde už teraz za půl roka vyselektuje, čo ano, čo nie. Možno neúspeje, možno nebude v Lige majstrov. Neviem, ako by to dopadlo, nikto to nevie. Ale bol by tam pol roka a niečo by sa už možno udialo. Tak príde v lete a opäť budeme mu dávať prvú sezónu na zoznamenie s kádrom, potom bude skúšať, testovať, ďalší rok oddrbaný a zistíme, že máme Ronalda v týme 2 roky a nevyhrali sme absolútne nič. Takže ja som bol veľkým fanúšikom toho, hoci Zidane má svoje chyby, má svoje nedostatky, aby to prevzal čím skôr, ale ako náhle padol Zidane, tak vážne spätne sa na to pozriem a poviem si, ten Conte by bol ešte asi výborný. Aj vzhľadom na to, čo sme všetko o ňom povedali zlé, ale už takto odpisovať sezónu v novembri, že ju nejako doklepať bez nejakej ambícií, možno vyhrať, neviem, že vyhrať Ligu majstrov, ale v akých ambícií niečo uhrať v Lige majstrov, konečne, aspoň semifinále, to sme sa úplne toho podľa mňa zdali s tým interim manažerom. Samozrejme, stať sa to môže, ale neviem, ja som sklamaný z toho, ako to celé dopadlo. Fakt som sa spoliehal, že príde ten Zidane, nie ideálna možnosť, ale asi lepšie ako Conte, padlo to. A ja teraz nevidím východisko z tejto situácie, pretože predstava, že nás trénuje Rooney, ktorý má polročné skúsenosti s manažovaním krízov zmietaného Derby County, mi naháňa hrôzu mi naháňa aj každá jedna legenda, Carrick, Fletcher, Neville, je to jedno, bude to síce také možno, že pre niekoho pekné, ale naháňa mi to obrovskú hrôzu, obrovský strach a nevidím dôvod, prečo by nás títo manažéri mali vôbec dostať do Ligy majstrov. Samozrejme, možno sa behom dňa nejako vyplaví nejaké meno, s ktorým budem spokojný. Nevyzerá to vôbec nádej. Trénuje ešte Blank nebo už ne? Aktuálne trénuje v Katare. Ten by sa mi docela líbil ako ten interim, no. Jo, práve. O tom sa ráno písalo, bol som z toho tiež taký, že OK, keby to vyšlo, že z toho Kataru odíde, tak by som si povedal, že OK, jeho ako interim by som ešte aspoň predýchal a zvládol. Ale všetko ostatné mi príde ako totálny úlet a vôbec sa na to neteším. Vôbec. Ale bodaj by sa to nejako zmenilo. Bodaj by vyšiel ten Zidane už teraz. Alebo bodaj by tam vyčarovali nejaké meno toho dočasného manažéra, s ktorým budem ako tak spokojný.
ale ak ja som si písal aj vlastne po obede s Ľubom, fanúšikom Chelsea, s ktorým robíme podcasty, nie, a on povedal, že ani ku ním v tej dobe nikto nechcel ísť ako interim manažer. No to ti pôjde robiť manažera na pol roka? No nikto. Jedine skrachovanec, alebo nejaká legenda klubu. Decid. Je to tak, no. Takže vravím, ak nevyjde Zidane, tak môže si vegene búchať hlavu o stôl, že si nechali utiec Conteho. Či ty to tak nevidíš? Jo, souhlasím určitě. Jo, máš pravdu. Jakože on prostě, my jsme kritizovali Conteho s tím, že jsme počítali, že prostě přijde Zidane. Ale nikdo moc jako nepočítal s tím, že by Zidane jako nepřišel, no, nebo že by prostě to nedopadlo. Takže asi tak, no, jakože za mě i třeba teoreticky jako vlastně už je ta možnost taky pase, ale napadl mě ještě Ranieri jako ten interim manažer, no. A tady tahle možnost už je vlastně nějaký jako pryč. Přemýšlím nad tím, kdo by tam jako mohl být jako ten interim, no, jakože někdo, kdo má prostě zkušenosti z Premier League, no. Já jsem ti poslal jedno jméno cez den, ví až bol až. A to bylo formou joke. No já vím, no, tak já jsem vůbec neměl moc na ledu teďka na joke, no. Ale fakt tam nenájdeme nejaké zaujímavé meno. A potom sú tam samozrejme nejakí možno manažéri ako Jogi Löw, hej, že veľké to meno. Sice dlho nebol v klubovom futbale, ale oni nevezmú proste ten job. A jeho hlavne bych nechtiel, to je až moc veľký meno, ktorý by to mohlo dostať, a ja ho nechci ako hlavního. Hej, akože zo pár takých mien tam nájdeme. Chtěl by to niekoho fakt starýho proste, no. Jakože kdo nebude mít ambice tam pokračovať potom ako hlavní, víš, že? Víš, jak to myslím. Opět mi napadl joke. Wengerin. Kámo, já bych byl třeba pro. Ale nie, jo, kámo. Já bych byl pro. Wenger má práci. Ne, jako interim bych byl pro. Kámo, vy si to predstaví, keby nás trénoval. Kámo, to byla prděla. Kámo, tak si představit, kdyby vyhrál Ligu mistrů, jsme hráli s Wengerem Ligu mistrů. Ne, to už... To už jenom takové, že... Je, samozřejmě, že to je prdel, že jo, ale jako to by bylo nejvíc prdel, by bylo nejvíc. Kámo, ale fakt, keby, představ si tu situaci, že Wenger vyhrá z United. A skončil by potom po té sezóně. Že by se jenom vrátil takhle, a skončil by hned. A ty fanoušky v Arsenalu, že... Prej, fakt nic. Byl to dobrý život. Ne, ale jako někoho takhle ve stylu, jako... takovýho toho staršího, tak já bych byl právěkrát, mě tyhle nikdo taky jako nenapadá, no. Vůbec. Ne. Fakt nikto. Sam Allardyce. To byla hrozná. Já to bych nedal, kdyby nás trénoval. Mně jako. Těž nikto nenapadá, ani vlastně o nikom se tak nešpekuluje. Hej. Možno scénár, keby Van Gaal netrénoval Holandsko, nemal s námi minulost, tak to je tak ideální manažer by to byl. Nejhorší trenér se nás kdy trénoval. Ale už má s námi minulost, vravím. No. Ale keby kámo nemal s námi minulost? Ne, kámo, představa jeho fotbal z návratu, ty vole. Bych se přestal dívat na rok na fotbal. Kámo, by ta zhnusil fotbal, jsem se nechtěl na nikoho jiného dívat. Ale vravím, že keby... No já vím, ale jeho mi vůbec, ty vole, Ježíši Kriste. To radši, aby tam byl Solskjær a prohrávali jsme s Watfordem. Tak to asi nie. Aspoň u mě. No. Ale neviem, kto by tam mohol byť. Dal som si zoragy na transfermarkete, že voľných manažerov podľa veku. Aspoň dúfam, že to pôjde, ale málo by to ísť. To by nám mohlo pomôcť, ale nepomohlo. Nie, fakt, ja nevidím. Tu nikoho schopného, nikoho, kto by vzal proste robotu na pol roka. A kto je takový z tých menších klubov v Premier League, koho vyhodili teďka? Nebo minulý rok třeba? Tak Dean Smith si našiel robotu okamžite, ten je v Norwichi z Aston Villa. Eddie taký, no, ten je v Newcastle. Taký, no, ten už je v Newcastle. Koho ešte vyhodili? Neviem, koho vyhodili. Frankieho Lamparda. Hele, jo, Lampard by nešel do toho interim, ale já bych třeba byl pro u Lamparda. To určitě, vážně. Určitě jo. Hele, tak on v Chelsea udělal dobrou práci, jakoby. Já bych ho nechtěl jako hlavního, ale jako interim bych byl určitě pro. Ale to je opět ten, že by to nevzal prostě. No já vím, já se bavím jenom o interim samozřejmě, ne o tom.
o dlouhodobém v žádném případě, že jo. Ale na to Interim bych ho vzal, že za mě jako v Chelsea udělal prostě jako dobrou práci, že jo. A musíš přemýšlet nad tím, že tam neseženeš prostě velký jméno, to prostě... No nezhodně, tam bude buď trenér, ktorý proste nemá čo stratiť, fakt, že taký skrachovaný, keď to tak musím vám povedať, alebo potom taký... Pre nás treba ten Gerard Houllier. No, Espirito Santo je voľný. Ten by nešiel do toho Interim. Samozrejme, že by nešiel. Ale to je asi všetko. Ďalší na rade bude Rodgers, Benitez. Kámo, Benitez naštěstí má angažmá, ty vole. No, ale už nedlho, kámo, rovnako ako Rodgers. Dneska Everton opäť prehrali, totálne ich zdemolovalo City. Rodgers prehral proti Chelsea, totálna demolácia zo strany Chelsea. Takže to sú manažéri, ktorí proste pôjdu pred z toho. Kámo, ja sa nejvíc bojím toho Rodgersa, ty vole. No, lebo on je akože súci na výhadzov. A to sú fakty proste. Ja sa bojím, ty vole, aby jeho nevzali, ty vole. Jako Interim by mi nevadil Rodgers, ja bych bol pro, kdyby byl Interim. Ale jeho nevezmu na Interim. Ako náhle vyhodia Rodgersa, kámo, Rodgers díky natrvalo. To je bol... To by Vegenie muselo byť fakt mega presvedčené, že idú po ten Hagovi na konci sezóny. To doufám, že sú, no. Ja Rodgersa hrozne nechci, ty vole. Ale aktuálna tabuľka Premier League rozpráva, že je to možné. A už jenom tá varianta, že vemem týpka, ktorý ho vyhodil z Leicesteru, no tak to je šílený úplne. No, ale opäť nájdeme lepšie meno. Jo, kámo, no najdem, protože když vemem Rodgersa, tak se zase to prostě posedem zase na 2-3 roky, že mu zase budem dávat šance. No, jasné. Ale když bude mít to Interim, tak se to aspoň posede jenom do konce sezóny. V obou dvou případech je to na hovno, ale radši budu v prdeli půl roku než 3 roky zase. Z Rodgersa nic nevyhrajem, to tam můžem bojovat o třetí místo nebo o čtvrtý místo v lize, jak se Solskjaerem, to je... Ale tak to dopadne, ich berieme kohokoľvek. To je proste... Jo, ale ja to... To interim manažera nevezmeme proste top borca. Jo, to ne, ale ja radši, ať máme nejakýho, ty vole, prakticky úplne kohokoliv, mi úplne jedno kdo, ale hlavne ať je interim a po sezóne se veme buď Zidane, nebo ten Hák, anebo se uvolní niekto iný během sezóny. Proste tam tých vecí sa môže stáť, že jo. No, aj sa stane určite veľa tých vecí, ale... Ale aktuálna situácia vôbec nenahráva do kariéry United. Fakt, to je proste hrôza, desia. Ja neviem si predstaviť, čo aktuálne musia prežívať tí predstavitelia, pretože tu nájsť nejaké schopné riešenie je skoro nemožné. Ako náhle padne Zidane, alebo padol Zidane, a ten Hák, že by sa nezbláznil a neodišiel z toho Ajaxu, tak ja tu nevidím nejakú... Je toho ten Hák, aby museli preplatiť úplne smyslne, no. Tak jednak preplatiť a jednak... by on musel chcieť. No práve, tak on nechce, že jo, teďka. On bude chtít až po sezóne, ale aby to udělal teďka, tak by ho musel určitě přeplatit. No. Otázka je, jestli on si práve nevěří na to, že může udělat zase zázrak v Lize mistrů, že jo. No práve, s tým týmom, čo tam vystraja, Haller, Tadič, Anthony, Berghuis, tak to je akože totálny hlad. Prečo by si neveril? Práve, takže... Keď dáva Borussi 4. Přesně tak, no, takže jako... já jako úplně chápu, že se mu nechce, protože on může prostě udělat životní úspěch s Ajaxem, že jo. No. A po sezóně půjde, jako to je, jako si myslím, že je skoro jasný, že půjde někam jinam. Ale proč bych chodil teďka, když má to fakt dobře rozjetý, no. To vím, možno vyhodia Bielsu po něžku a přijde Bielsa. Tak jako Bielsu bych jako interim okamžitě bral. Nekámo, 100% bych ho bral jako interim. Kámo, já ho miluju, Bielsu. Ale já ho fakt miluju, ale nechtěl bych ho na hlavního, protože on je moc blázen, ale... By jsme prehrávali 8-5. No, ale já ho miluju úplně, Bielsu, on je výborný úplně, to je prostě... Ty vole, jako jeho jako interim, tak to je my dream, no. On jako interim a po sezóně buď Zizu nebo ten Hák. A jako pozor na těch manažerů, tak... Možno by sa nám mohol ešte Roy Hodgson vrátiť z dôchodku, z Crystal Palace, bývalý manažer. Asistent bude sem Allardyce, no. A Tony Pulis bude... A tak Roy Hodgson... Ale Roy Hodgson, povedme si úprimne, Roy Hodgson hral stred tabuľky. Cože? Z Crystal Palace. Roy Hodgson hral stred tabuľky. Z Crystal Palace. Nieko jo. Prečo nie do United? Ale ono jako to, z toho jáme prdele, ono jako interim to vůbec není nereálný, že jo. No, že
však akože nič je nereálne, kámo. To ja práve sa bojím toho mena, ktorý tam vidí. Ja si myslím, že to bude Carrick, nebo niekto takovej, nebo Giggs, nebo niekto takovej. Myslíš, že Giggs? Tak jedine, keby sa, neviem, ako je Wales na tom kvalifikácii na majstrovstva sveta. Ja sa môžem podívať. Ale keby na tom boli zle, že sa nekvalifikovali, tak vlastne Giggsovi by teoreticky mohol skončiť akože kontrakt. No, on ho bude mať asi do toho Kataru, ale teoreticky, keď sa nekvalifikoval, neviem, či sa kvalifikoval, alebo nie ani v baráži, tak je to meno, ktoré podľa mňa automaticky pripadá akože v úvahu. Tam akože nie je veľmi očiť. V baráži skončili druhý. Hmm? Nebo neviem, a jo, kde sú v bara? Akože, ale proste první Belgie, druhý Wales, tretí Česko. Mm-hmm. A ukazuje to tady, jo, prostě jdou do baráže Wales, no. OK, takže keď idú do baráže, to znamená, že ešte mesiac minimálne, neviem, kedy je baráž sice, ale... Také neviem. Ale že ešte bude mať nejaké povinnosti. Určite. A tým pádom, ako uhrať baráž je celkom fajn, by som povedal s tým Walesom, no. Jo, no. Ale Giggs bych hrozně nechtěl. Hej, Giggs bych chtěl asi nejmín ze všech, protože u něj se fakt bojím, že by to mohl potom dostat. No on právě, on by tam uhral dobré výsledky. Právě, u Giggs by to bylo nebezpečný, ale kdyby tam byl ten Carrick, tak tomu to zase nedají, že jo. Je tam menší šance. No, já asi... Ale ten Giggs je, je také jméno v tom Manchesteru, že ako náhle by uhral dobré výsledky a niečo v Lige majstrov, tak Giggs by sa mali okamžite, pretože nie je väčšia legenda práve, ako Giggs. Práve. A ja ho hrozne nechci ako trenéra. Možná za 10 let, ale ne teď. Už ukáže ako kvality tak klidne, ale už ne, žiadny tyhle bývalý hráče. No tak ale uvidíme, asi to nebudem protahovať, tam k ničomu moc nedojdem, jdem na další téma. A... Jo. No tak... Liverpool rozdrvil Arsenal. Strelec z prvého gólu Sadio Mane skoroval už v 5. domácom zápase za sebou, po ňom pridali ďalšie góly Jota, Salah a Minamino. Pre egyptského kanoniera to bol už 11. presný zásah v prebiehajúcej sezóne a tabuľku strelcov vedie o 4 pred Manem, takže prvý je Salah, druhý Mane, no, klasika. Salah má na konte aj 7 asistencií, totálny blázon. Úplne sme ich prevalcovali, videli iba rozmazané červené šmuhy po celom ihrisku. Druhý polčas bol výnimočný. Pochvaľoval si pravý obranca, ten Alexander Arnold, ktorý prihral na prvý a štvrtý gól. Kokosek, toto je veľmi dobré akože vyjadrenie. To také nevídame často od nejakého hráča. Počas duelu prišla ku kurióznej situácii, kedy dostali tréneri oboch mústev žlté karty. Coach Arsenalu Mikel Arteta sa dožadoval trestu pre Maného, ktorý bol v tvrdom hlavičkom súboji s Tomiasom. Sadio zviedol čistý hlavičkový súboj, nikto nikoho nefauloval, obaja vstali, pre mňa to bolo čisté. Je to jednoducho fyzický hráč a je ťažké nepostaviť sa z hlavičky, nepovedať nič, keď to urobí druhá strana. Povedal po zápase. Klop. Bolo také akože fajn sledovať také tie, by som povedal, odvážne komentáre fanúšikov Arsenalu. Ja som im asi aj tak akože trošku tak fandil, že by to dali, ale realita je taká, že Arsenal síce porážal tých slabších súperov, za čo určite im patrí akože potlesk, pretože na to sme možno neboli zvyknutí, aby Arsenal zbieral 3 body pravidelne. Ale ten zápas s Liverpoolom, tam ich Liverpool totálne prejal. To bola neuveriteľná dominancia hráčov Liverpoolu a výkon Mané, Jota, Salah, to by trebalo proste niekde nahrať a púšťať o 50 rokov, že aký útok mal Liverpool. Ale k tomu Arsenalu som chcel, Liverpool chválime, často proste idú neskutočné bomby a keď sa k Salahovi pridá ešte druhý blázon Mané, tak to už ťažko zastaví ten tým. Chcel by som tak akože ten Arsenal, no, že také trošku zrkadlo na ich výkony. Uvidíme, ako to bude ďalej pokračovať, pretože formu stále majú a prehrať s Liverpoolom 4-0. Viem, znie to tak akože tvrdo, ale akože nestriedá sa z toho. Liverpool je niekde úplne inde ako Arsenal, ale uvidíme, ako to pôjde ďalej. Obrana Arsenalu teraz nepriepustná. Teraz proste sa ukázalo, že tí top hráči proste na tú obranu si nájdu recept. A ani Ramsdale v bráne nepomôže, hoci si tam pochytal ďalšie možno 3-4 góly. Takže také zrkadlo pre Arsenal, ale ja som sám zvedavý, že ako budú pokračovať ďalej a keď budú zbierať body proti tým slabším tímom a nedosiahnu na kvalitu Chelsea, Liverpoolu a City, tak to neznamená, že Ligu majstrov nemôžu dať. Jo, je to tak. Ja som ten zápas nevedel, ak som říkal,
Potom zápas United, ty vás, asi poslední, co chci dělat, koukat na fotbal. Já jsem se právě těšil, že si užijem dobrý fotbal. No, já jsem se na ten zápas taky hrozně těšil, ale jak jsem viděl ten zápas, říkám, oh, fuck it. Měl jsem tady ještě právě návštěvu, která tady jako neměla být na ten zápas večer, jsem počítal s tím, říkám. A pak říkám, hej, fuck it, zůstaňte tady, se koukám, nebudu seru na to, nechci, ty vole. Mm-hmm. A ještě by som chcel vyzdvihnúť práve výkon Trenta Alexandra Arnolda. To bola opäť proste totálna jazda. Dneska som videl niekde štatistiku, že koľko asistencií má Dani Alves a koľko má Trent Alexander Arnold, a potom sa ti rozum zastaví, že čo je Trent v 23-ke zač. To je neuveriteľný hukot, takže asi toľko k tomu. No. Môžeme zavidieť Liverpoolu všetko. Cez manažéra, cez zálohu, ktorá má nejaké problémy, je nejako oklieštená, ale tí borci proste aj tak tam vyplujú dušu a aspoň ich neprebehne stredová alebo záložná dvojica s Sissoko Cleverley. Hej? Že táto asi ich nevyškolí, tú zálohu Liverpoolu. Je to tak, jo, Liverpool, všechny jako respekt Liverpoolu. A souhlasím i s tím na Arsenal. Šli nahoru, to, že teďka prohráli s Liverpoolem a prohráli 4-0, podle mě vůbec nic neznamená pro ně, prostě Liverpool není nyní momentálně... Nesu jich level. To je jakože jiný level, ale momentálně tam prostě vidíme, že Chelsea, City a Liverpool si jedou svoji ligu a zbytek týmu bude bojovat o top 4 a Arsenal posledníma výkonama ukázal, že o tu top 4 jako může bojovat. Může být jeden z těch, kdo tam bude bojovat, a nahrávají mu výkony United, který jsou hrozný. Tottenham, uvidíme, jak na tom bude pod kontem, takže ten prostor tam určitě... Neočakávaš nějaké zaváhání Chelsea, City, Liverpoolu? Fakt si myslíš, že to bude tak dominantné po celou sezonu? Myslím si, že ta trojka se jako oddělí, no, že se to postupně bude rozšiřovat, no. Mm-hmm. Lebo máme tretinu sezóny v podstate za sebou, dá sa povedať približne, že fakt si myslíš, že už z tejto trojky nikto nevypadne a že to bude jasné. Myslím si, že top 3 budou tyhle 3 týmy, no. Jakože, mm-hmm. Ne, jako práve, hej, nebejt afrického poháru, tak si typnul Liverpool, že vyhraje titul. Ale tam... Aha, tak ja som zase, že Chelsea. No já práve bych si typl, kdyby nebyl ten africký pohár, no. Jenomže ten podle mě všechno změní. My jsme tam se bavili, že oni snad 2 měsíce budou pryč ty hráči skrz nějaký ty karantény 14 dní před, po a všechny tyhle věci, tak zmeškají raketu zápasů. A to pod... Už možno od Boxing Day budou prostě. Ale... Já si myslím, že tohle rozhodne, že Liverpool nevyhraje titul. No. Jako já na to bych si klidně vsadil, že Liverpool nevyhraje ten titul. I když si myslím, že jsou momentálně nejlepší tým v Premier League. Ale... Fakt si myslím, že jsou nejlepší. Jo, za mě jsou... To je taky těžký, jakože on se na ně líbí. Já to dávám Chelsea. Ne, já dávám Liverpool výš než Chelsea. Já dávám Liverpool výš. Jako kdybych si měl vybrat, proti komu, víš, představ si, finál Ligy mistrů, proti komu fakt nechceš hrát, tak bych nechtěl hrát proti Liverpoolu, tomuhle současnému. Je ten fakt nabitej. Ale jinak si myslím, že titul vyhraje buď Chelsea nebo City. Kvůli tomu africkému poháru, že prostě jak jim odjede Salah, Mané, nevěřím, že to dají. Tomu nevěřím prostě. Mm. Jak s tím souhlasím, že hrát proti Liverpoolu asi možno nechceš to v finále. Na druhou stranu Chelsea mi přijde taká konzistentnější a prostě to je fakt, to je tak poskladané, tak je to akože, že keď by som si mal akože staviť na nejakú takúto, jak sa to volá, konzistentnosť, tak proste Chelsea je našľapaný stroj. Možno ten Liverpool má toho Salaha, toho Maného, bude vyhrávať presvedčivo, bude nás baviť a podobne, ale Chelsea je za mňa už taký stroj, že možno keď nie vždycky budú baviť alebo niečo, ale to je proste tá obrana, ako spolu funguje, ten brankár, ako ich tam drží, záloha, to je fakt proste... To je proste stroj, ktorý ide. Možno nás vždycky nepobaví, možno tam nemajú takého hráča v takej forme alebo niečo, ale proste to je mašina a možno by som to prirovnal niekedy až takému Realu Madrid pod Zidanom, že proste jeli a vyhrávali a vyhrávali. Ale vraj možno ten Liverpool s tým Salahom si povieš, ty vole, štvorka Arsenalu, štvorka tomu, ale koniec koncov ligu vyhráva konzistentnosť, takže za mňa Chelsea, akože to, čo tam predvedol Tuchel, to sú obrovské superlatíva. 4 inkasované góly, ako to proste chce. A dali 30. Mm. To nie, že Chelsea akože nedáva góly, dali 30 a 4 inkasovali. Akože jako sú nabití, sú ako blázni. No. Ja... A,
Ale asi radšej hrať proti Chelsea ten jeden zápas a možno to nejako, nejako sa snažiť urvať ako proti Liverpoolu. To možno súhlasím. Ale fakt u Chelsea vidím takú proste konzistentnosť tých výkonov, že proste jedu. Já se trošku jakože učil z jedníč, učil jich měl strach, jestli prostě budou dávat jako dost gólů. To je jediný moje, a nemyslím tím, aby hrávali 4-0, ale aby nepřišli právě po tom zápasy, kdy bude víc výš výsledku 0-0, 1-1 a tak dále. No, že oni teďka nedostávají góly, víš, to... Hele, uvidíme. Jediný, co tak Lukaku úplně zatím jako nepřesvědčil a... Tak zranil se teraz, hej, to je další věc. Ale ani jakože měl dobrý start, ale potom ty výkony nebyly dobrý. Tak a tím neříkám, že je to špatný přestup, má spoustu času a tak dále. Ale zatím jako nepřesvědčil. No a jako střelec tam úplně není, ale vím, prostě oni tam dávají góly různý hráči. Minulý rok byl nejlepší střelec Jorginho, že jo, takže. Hele, uvidí, dokud jim bude fungovat. Nezabudajme na Reesa Jamesa, ten už má 4. 4 má aj Bruno Fernandes, 4 má aj Ronaldo, hej. Takže Reece James možno bude tým strelcom v tomto roku. No a Vole je Chilwell, to je tiež kapitola sama o sebe, takže oni majú zase v týchto krajných bekoch celkom by som povedal, že palivo. Jo, je to tak, no. Trojka, Antonio Conte. Ndombele musí začít pracovat pro tým, nikoli pro sebe. Očekává se, že Ndombele vyběhne do nedělního utkání proti Leedsu v základní sestavě. Vyběhl nebo ne? Mrkneš? Já to budu číst dál. Ne, nehrál. Conte ji ale nabádá, aby změnil svůj přístup ke hře a více se soustředil na týmovou hru. Tanguy má samozřejmě svoje kvality, ale zároveň musí pochopit, že je tu nějaký tým a on pro něj musí pracovat. Myslím si, že je důležité udržovat pořádek na hřišti a dělat to, co od vás tato pozice vyžaduje. S Tanguyem na tom samozřejmě pracujeme. Musí pracovat mnohem víc než ostatní, protože má talent, ale tento talent musí využít pro dobro týmu, nikoli pouze jediného hráče. Tak ten Ndombeleho vlastně problém od té doby, co přišel do Anglie, ať už tam trénoval kdokoliv, tak všichni trenéři s ním měli problém. Talent a fotbalově je to fantastický fotbalista za mě a je to ten hráč, na kterého když se podíváš na zápas, tak jeho si vždycky všimneš. Že on je fakt rozdílový, nebo dokáže udělat v tom zápase věci, které třeba jiní hráči tolik nedokážou a je fakt šikovný, je talentovaný, je kreativní a mě hrozně baví. Ale občas je prostě línější na krok, občas nechce se mu tolik běhat a... Víš, jaké věci se ale bojím? No. Keď ho to Conte naučí. No, kámo, tak on bude zvíře. To jako bude blázen. To bude úplný zvíře. Blázen. To jako... Jakože v momentě, kdy on začne prostě makat pro tým, tak to bude jakože top hráč prostě, no. A protože on je fakt výborný v těch individuálních věcech, je to velký pán. Podrží, zadribluje, prostě. Má to v sebe, ale má tam aj takú veľkú časť, ktorá mu to uberá. Dneska dokonca pozerám, lebo my sme to začali nahrávať v dobe, kedy sa ešte zápas Spurs-Leeds dohrával a ja som to vlastne vypol, keď Højbjerg dorovnal na 1-1 a pozerám teraz, že vlastne Ndombele nenastúpil ani z lavičky. Hore šiel Davinson Sanchez miesto Tangangu a potom šiel Sessegnon miesto Regiho a Dele Alli miesto Lukasa Mouru, takže dneska Ndombele celý zápas iba na lavičke a ako som povedal, no proste on keď sa nezmení a nepristúpi na toho Conteho, tak to bude prvý hráč, ktorý možno odíde, ale to sme vedeli už predtým, ako Conte prišiel, že proste to je hneď hráč, ktorý ho Conte buď zmení, alebo proste pôjde do prdele. No. Tam proste to inak nebude fungovať. No. Spurs vyhrali 2-1. Ja som ten zápas pozeral, ku všetkej úcte k Spurs, ja som z toho hotový nebol. Vôbec. Jo, ale tak klasický Conte, kámo, z toho nebudeš hotový. Proste... Ale mne prišlo, že ich Leeds prehrával. Minimálne dokedy som pozeral, do toho 1-1 Leeds ich prehrával. Ale on to takhle měl skoro všude, akože... Podle mě on má i pomalejší, jako podle mě snad Chelsea je jediný, kde, když on měl tam, ale vlastně i v Chelsea měl pomalej start, akorát je pravda, že jak přepl na 3 stopery, tak pak už jel, ale... A vyhrál titul, no. Ale já... Hele, a další věc je podle mě i co se týče jakoby sebevědomí, víš, nebo to úrovně toho, jak moc hráči si věří, jakože furt je to Tottenham, furt je to, víš, nejsou zvyklí ty hráči tam vyhrávat, není to Chelsea, kde po nich chtějí tituly, víš co. Mm-hmm.
Je ta mentalita, je tam jiná, ale nebude muset změnit Conte, že jo? To nebude tak rychle. Bude muset jich změnit, no. Ale jako porazil Leeds, který se trápí, ale porazil Leeds, opět vyhrál. Tři body jdu prostě k němu do tabulky, to je důležité asi pro současný Tottenham. Mm-hmm. Aktuálně se nacházejí na 7. místě, před United o 2 body. Čiže aspoň vyhrál. A další důležitá věc, Harry Kane opět neskoroval, mal tam příležitosti, mal tam pološance a povím, že kdyby ten Kane byl vo forme, tak minulý rok by ty šance dával. Dneska opět mu to prostě skákalo, nedával góly a Conte musí z něho dostať prostě tu sebadôveru v Premier League. Proti San Marino a týmto týmom v Anglicku mu to celkom ide, ale musí to aj v Premier League, protože Tottenham bez Kanea, vlastně teraz vidíme my ten reálně ten Tottenham bez Kanea. A je to průser. Je to fakt průser. Obrovský průser. Musí sa nejako modliť ten Conte alebo niečo robiť, aby ho proste prebudil. Akože Tottenham má 11 gólov, ako ku všetkej úcte, veď Salah už má 10. Hej. Salah má 11, pardon, čiže Salah dal rovnaký počet gólov ako Tottenham. Byť Kane vo forme, tak Tottenham má 25 gólov a Kane má už 14. Hej, alebo aspoň 10. Hej. Jako je takže pravda, že jediný tým v celý lize, kdo dal míň gólu, tak je Norwich. Jinak všichni dali jakože víc. Áno, Southampton stejně jako, no. Ako OK, ale to je Southampton, dobré. Mm. Ale jinak je to jako fakt velká věda, čo se týká. Ale víš, kámo, i Newcastle, Burnley, no, Watford, Aston Villa, Brentford, všichni dali víc gólů, jak... Všetci dali víc gólů prostě. Áno, Crystal Palace, kámo, Crystal Palace, 18 gólů, bože můj. Takže toto je právě ta vizitka toho Tottenhamu bez Kanea, no vůbec to nie je sranda. Čo by možno teraz dali za toho Viniciusa, ktorý tam hosťoval minulý rok. Tak oni sa nepotrebujú, aby sa Kane proste rozjel, no, takže tam... Musí sa rozjet, to bude potom veľký prúsel, keď sa nerozjede. No. A potom bude problém, že kto ho vlastne potom aj kúpi, keby chcel odísť. Tak toho bych sa nebál. Kam to tiež? Nebál by si sa kúpiť Kanea po katastrofálnej sezóne? Ja by som sa hodne bál, kámo. Kámo, u Kanea... Jako je pravda, že tohle sme si říkali u Hazarda u Sancheze, že ta záruka proste tých výkonů tam je a tí hráči ako môžou... Už sa nenaštartovali nikdy. To je to pravda, no. A furt si říkam, ty vole, Kane, proste ako to... Ja viem, že... Ale s Hazardem to bolo stejný, ako no, ako že... Nevím, uvidíme. S Eriksenom. Uvidíme. Tak třeba tahle sezóna, jako on takhle, on pokud bude mít tuhle sezónu špatnou, tak už zůstane do konce kariéry v Tottenhamu. Myslíš, že nebude tlačit na odchod? Alebo že ho nebudu chcieť? Jakože, tak oni ho nepustí za málo, že jo? A to oni už si ho hráče jako zase nechají a potom už bude starý. Tak on má smlouvu furt na 4 roky. Ja viem, no, ale pravda, že on keby mal zlú sezónu, aj keby ho niekto chcel, tak logicky za ňo ten tým nebude ponúkať už také veľké prachy. Ako nedajú za neho 120 miliónov, ako dávalo City, či koľko to. Yes. Ale to by boli blázni, keby dávali zase na druhej strane. Takže možno to aj Spurs prekaučujú, že im tam nakoniec ostane hráč. Ako možno, samozrejme, to ešte predvídame, sa to možno nestane, ale predstav si, že mohli mať za Kanea také prachy, alebo takého hráča. Nepredali ho a sa Kane už nikdy neprebudí. Ale ne, kámo, Kane začne dávať góly, to sa vôbec začne. No, ja... Dáme sásku? Pravím. Ale nedáme sásku. Už dlho nebyla žiadna. Nedá. No práve, že už asi dve rozkecána nebola žiadna sáska, niečo musíme vymyslieť, kurník. Tak dáme. S Kaneom niečo. A čože, začne dávať Kane opäť gól? No. Kolik si myslíš, že dá Kane gól dokonce v Premier League letos? Dokonce sezóny? Menej ako 15. Ako to je dosť možný, no. Opím ďalší zápas 4, než ako obvykle. Jo. Jako menej ako 15, som řekl, ja som přesvedčený, že ich dá více k 10. Tak to by bol prúser, kámo, keby ich nedal. No, ja viem, no, akože to... Ako viem, že aktuálne má nulu. No práve, že má teďka nulu, že jo? Aj tak by to bol prúser, kámo. Ten má teďka první, ne?
Už len 12, kámo. Už len 12. 10 bodová tam jedu. Akorát ty vole kurva nasral mě, já jsem to tam viděl, říkám kurva dal gól a vole moje sázka, ty vole, ale jo. Kdyby aspoň nahrál, víš, že to mohl nahrát někomu do prázdní nebo tak, tak v klidu ho nemusí dát, ty vole. Já jsem rád, no, sbírajte góly. Ty vole. By to tam dost ovládlo. Jako já jsem rád, že Salah pálí, že moje 10 budova je v klidu, ale Antonio tam je nebezpečný. No právě to. No právě. Jako Antonio je nebezpečný, ale aj ten Vardy, ale ten Salah, no. Já jsem spokojný, že vlastně Salah odigne 2 měsíce na africký no, pohár. No to je jaký pravda, ty vole. Kámo, jsme oba doje 10 budovou. Tak to by byla velká sranda, no. No. To by byla velká sranda, no. Každopádně pojď toho, pojď Laportu. Barcelona, tady dlouho nebylo. Laporta nevylučil návrat Iniestu a Messiho. Prezident FC Barcelona Joan Laporta bol prítomný na prezentácii Daniho Alvesa na tlačovej konferencii a taktiež zodpovedal niektoré otázky novinárov. Dani mu dnes tlieskalo viac ako 10 000 fanúšikov. Uvažujete o návrate Messiho alebo Iniestu? Pýtali sa novinári Laportu. Nevylučujem to. Dani povedal, že vedie len číslo. Povedal, že sa cíti silný, aby pomohol. Musím priznať, že z finančného hľadiska vynaložil veľké úsilie. Pozná našu finančnú situáciu, ktorú samozrejme zmeníme. Sme mu vďační. Dnes Dani, zajtra iní ľudia, ktorí urobili tento klub skvelým. Hovoríš o Leovi a Iniestovi? Neviem predpovedať budúcnosť. Sú to skvelí a stále aktívni hráči. V súčasnosti však majú kontakty s inými klubmi a treba to rešpektovať. Nikdy však neviete. Čiže nevylúčil, ale ani nepotvrdil. Jo. Takto nejako by som to nejako to uzavrel a asi Iniesta a Messi sa raz vráte do Barcelony, to je každému jasné. Či? Myslíš, že je možný, že sa Messi vráti ešte ako hráč do Barcelony? Jo. Jako fotbalista, jako aktivní. Já si to myslím, že ano. A aj som popravdě o tom dost tak přesvědčený, že se to stane. A myslíš, že to bude hned po sezóně? Ne. To bude zdarma skončený kontrakt, kámo. Takže myslíš, že teďka ne? Ale verím tomu. To by musel být hrozně průserok. A kolik by za něho zaplatili aj všetko, ty peníze? Tak ale má smlouvu jenom na 2 roky, kámo. To je jedno, kámo, ale prečo by pre Boha PSG dávalo, púšťalo Messiho? Mm. To jedine, že by sa sám třeba vyplatil z toho kontraktu, že jo? Nie, to určite nie, kámo. To nepripáda pre mňa do úvahy, aby Messi skončil. Takže myslíš, že dá 2 roky v Paříži a pak pôjde do Barce, jo? Jo, to mi príde ako že oveľa reálnejšie. Že... Mm. Ale ja si fakt myslím, že ten Messi proste skončí v tej Barce. Ako hráč. Ja som o tom presvedčený. Pretože on chcel aj teraz zostať. Už neverím, že... To by, ale zase ťažko predpovedať. Kde budeme o 2 roky? Kde bude o 2 roky Barca? Hej? Akože to ťažko predpokladať. Ale Messi mu ako hráčovi verím, že by mohol ešte na konci kariéry ísť do Barcy. Ty vole. Hele, jak mo... Hele, asi by si to aj zaslúžil. Jak moc mu veríš to, jakoby, že by tam šel třeba i za prostě jako malý peníze. Že by tam šel jako Dani, že by byl ochotný hrát skoro zadarmo. Velmi. O 2 roky jo. Velmi. Dva roky aj v Messiho kariére sú veľa prostě. No jasně, no. To jako je taky pravda, že on už prostě bude jako starší a on nebude chtít hrát tak dlouho jako Ronaldo. No podle mě hrozně bude záležet ta letošní sezona, jak se mu ještě povede, že jo. Stále ešte netreba nad ním lámať palicu, vieme, že minulý rok začal dávať goly v decembri a vlastne to, čo predvádal od januára do júla, to akože zase nemalo obdoby, takže nelámal by sa nad Messim palicu, ale trošku tie góliky asistencii mi tam fakt chýba. Ja som fakt čakal, že ten Messi proste príde a zbúra tú Ligue 1. No práve je to suverénnym spôsobom. To je práve akože... Fakt ja som z toho stále sklamaný. Fakt akože brutálne sklamaný, lebo ja som si čakal, že proste táto trojica, že to bude proste kráľovať Európe, ale akože brutálne, suverénnym spôsobom. A zatiaľ to nenaplňuje moje očakávania, ale videli sme zase Mbappé 1+1, hej, mal tam, teraz Messi dal gólik, čiže ono sa to možno postupne začne nejako rozbiehať, no. Tie si to asi musí trošku sadnúť a podľa mňa bude taká dosť o tejto trojici, respektíve táto trojica sa možno nenahypuje teraz v Ligue 1, ale od februára v Lige majstrov. Tam to bude klíčové, začne... no. Jo,
a tam keď proste táto trojica bude váliť, tak si urobí brutálne meno. Mm. Že sa okamžite zabudne na toto obdobie, yep. Nepresvedčuje výkony, ale proste v Lige majstrov, keď táto trojica bude porážať tých veľkých súperov, vlastne City už porazili, Messi dal aj gól, tak tam si to meno urobia a potom to bude jazda. No. Souhlasím, no. To souhlasím. No. Uvidíme, ako to bude pokračovať. No, to vlastne tento víkend sa, tento týždeň sa vlastne hrá City PSG odveta, tak som zvedavý. Jo. No to já taky, no. Lingard se nedohodl na nový smlouvě s Manchesterem United. Manažer Manchesteru, no, bývalý manažer Ole Gunnar Solskjaer se k situaci vyjádřil v pátek, když ještě byl manažer. A řekl, nejsem u jednání o jeho smlouvě, ale každý den dodává energii celému týmu. Je pouze zklamaný, že toho nemohl odehrát víc. Vedl si dobře v každém zápase, který za nás odehrál. Je mu jasné, že se všemi nadcházejícími zápasy určitě dostane prostor. A pak, vole, ti nastoupí o polčas Martial, že jo? Který prostě je úplný kripl. A on sedí. Pokračuj. No. Jesseho působení tady jsme si opravdu užili, přiznal Moyes na adresu hráče, který v 16 zápasech za kladiváře vstřelil 9 gólů a přidal 5 asistencí. Měl pro nás velký přínos, ale Jesse je hráč Manchester United a je na nich, aby se rozhodli, dodal ještě Moyes. No, jako nevidím to moc růžově s Jesseem, podle mě v lednu půjde pryč, v horším případě odejde po sezóně zadarmo. No. Ale počkaj. Veď ty vôbec nebereš do úvahy nového manažéra. No, to je... ale takhle, môžeš ho brát, nemusíš ho brát do úvahy, kámo, ale začne nový manažer s Lingardem? Netreba zabúdať, že je dosť veľká šanca, že tam Carrick ostane. To je tutovka. Myslím, nie Carrick ako interim, ale Carrick v roli asistenta. No, a? To je podľa mňa veľká šanca. Takže podľa mňa tam tí hráči nepôjdu s úplne čistým štítom. No ja tomu rozumiem, ale... A to, že Lingard nehrával teraz pod Solskjaerom a Carrick bol uvedený, neznamená, že nemôže Lingard hrávať teraz. Ale ja tomu rozumiem, ale i tak otázka, co chce Lingard za pozici. Jestli chce hrát v základu niekde, nebo jestli mu stačí lavička, pretože ten základ nebude hrát. To proste nemá šanci. Na jeho pozici je tam Rashford. On nemá šanci sa dostať pred Rashforda. Myslím si, že keby hral toľko, ako hral v tom čase, kedy vlastne tam vystrelal ten West Ham a pomohol tomu Ronaldovi tomu gólu s tým Villarrealom, že by bol s touto pozíciou maximálne spokojný. Reálne bol možno druhý náhradník a hral v každom zápase 30 minút. Jo. Ale on práve od toho zápasu s Villarrealom nehral vôbec. Nula. Nič. Nechápu vôbec. Tomu ale keby pravidelne naskakoval z lavičky, sem tam si dal základ, myslím, že by s touto pozíciou Lingard nemal absolútne problém. Ale reálne, keď sa pozrieme na Transfermarkt, ja to mám za sekundu, lebo mám to tu pripravené, ak sa pozrieme na jeho minutáž, tak to bola obrovská bieda a s takouto minutážou nemôže súhlasiť samozrejme ani on a samozrejme ani Martial a ani Donny van de Beek a tak ďalej a tak ďalej. Martial si vyzeral slovy. Proste... No jasné, takže to dáva zmysel, však ja s tým súhlasím, ale keď sa pozrieme na ligu, on má reálne v lige Jesse 63 minút no, lige a 2 góly. No, tak to je úplne šílený. Jo, ale takhle, my se bavíme o tom novým manažerovi, ale on to stejně bude jako dočasný a budeš podepisovat pod dočasným, když v létě přijde nový a vlastně nevíš, kdo to je, jenomže v momentě, kdy přijde, tak než ti to stačí říct, tak už ti skončí smlouva, víš? Já bych to třeba být Jesseem asi nepodepsal. Mm-hmm. Upřímně ne, já bych šel do Newcastlu. Nový projekt, může se to tam v úvozovkách postavit okolo něj trošku a minimálně takhle na tu první fázi. A já upřímně bych hrozně chtěl a hrozně moc chci, aby zůstala, miluju Jesseho. Já jsem ho měl hrozně rád. A myslíš, že Newcastle se o něho nebude zaujímat? Bude, podle mě. Bude. Ale že pojde do West Hamu. To jsem neřekl, já si myslím, jakože... Hele, jestli půjde do West Hamu do bodu Newcastle, to už je asi, hele, obě dvě varianty pro něj budou skvělý. Obě dvě. Tak West Ham bude hrať asi Európu. No, tak práve, vyzerá, ale zase Newcastle dlouhodobie zajímavý projekt, no otázka, akože väčší plat určite. Otázka, kde budú o 3 roky. No, a mnohem väčší plat, akože by tam miel, že jo. Tak aj West Ham je dobre zaplatiť, pozor zase na to. No, ako, určite jo. Ale podľa mňa nebudú schopní dorovnať ako plat Newcastle, no. Hele, ano, ať už skončí jako kdekoliv, každopádně abych chtěl, aby podepsal, ale pro jeho osobní kariéru by bylo lepší, kdyby hrál, ať už šel do toho West Hamu, nebo šel do Newcastle, byl tam number one,
Bylo by to pro něj lepší. Ale já samozřejmě jako fanoušek United chci, aby zůstal, protože Jesse je prostě král, Jesse je styl. Ťažko sa mi to hovorí, ale asi som si nikdy neželal viac ako v tejto sezóne, aby Jesse hrával základ. A ja som to aj povedal po tom zápase s West Hamom a aj po tom zápase s Villarrealom, že Jesse je reálne naša prvá voľba na ľavé krídlo. A žiaľ Bohu, moje slova neboli vyslyšané, pretože hrali tam iní hráči a potom sa vrátil Rush. A na Rusha proste nemá. Ani z dlhodobého hľadiska, ani z aktuálneho. Ale fakt, toto bol asi prvý rok reálne, možno ten pol rok pod Mourinhom, kedy som chcel Lingarda v základe a kedy som si želal, že nech hráva a nech dostane šancu. Inak ja som Lingarda, viete, že vravel som vždycky, nech odíde, že už proste stačilo. Uh-huh. Pretože Lingardové výkony boli často podpriemerné v United a tiež to je jeden z takých tých symbolov tej zlej éry. Ale tento rok si tú šancu jednoznačne zaslúžil, jeho výkony boli jednoznačne spomedzi krídelníkov druhé najlepšie za Greenwoodom. A on paradoxne tú šancu teraz nedostal. A po iné roky tam behal, hrával, a nikto nechápal prečo, čo robil na pravom krídle, jaká bola jeho úloha v týme, nikto nechápal prečo hral. Vieme, že on bol vlastne často prvou voľbou Solskjaera v tom úvode jeho angažma. A teraz, keď má konečne chlap formu, kedy drtí za West Ham, kedy rozhoduje zápasy, on nehráva. To je za mňa nepochopiteľné. Mm. Fakt akože nerozumiem tomu. Ak niekedy mal dostať Lingard šancu, tak to bolo túto sezónu. A on ju paradoxne túto sezónu nedostal a odíde ešte k tomu zadarmo. A minulého roku by sme za neho mali možno slušných 25 miliónov a možno by sme mali na nového defenzívneho záložníka. A keď nie, tak aspoň dobrý biznis. Máme 25 mielka a proste dobrý kšeft. Nie, my ho pustíme zdarma. Je to tak proste United way. Aston Villa nie je len prestupná stanica do Liverpoolu. Steven Gerrard sa ohradil voči špekuláciám. Je nefér popisovať to ako prestupnú stanicu. Ja to nikdy nepoviem, povedal Gerrard počas prvej tlačovej konferencii ako tréner Vians. Beriem to ako príležitosť byť v Premier League a byť blízko k rodine. Gerrard je tréner Birminghamského klubu od minulého týždňa, keď po 5 prehrách po sebe nahradil Deana Smitha. Prvý zápas odohral v sobotu 20.11. proti Brightonu, vieme, že vyhral 2-0 a na Anfielde sa predstaví 11. decembra. Pred angažma v Glasgowe, s ktorým získal po dekáde majstrovský titul, pôsobil legendárny futbalista práve u Červených, kde trénoval mládežnícke týmy. Liverpool má Jurgenovi Kloppovi trénera svetovej úrovne, ak by teraz podpísal doživotný kontrakt, nečudoval by som sa a prial by som mu to, povedal nový tréner Aston Villa. Vtipná, fakt vtipná vec, ktorá ma včera brutálne rozosmiala popri tom všetkom, čo sa dialo v United. Pozeraj si, nie, Aston Villa flash score, alebo live score, alebo ako to máte, 0-0 s Brightonom, fíha, až tak akože celkom dobré, nie? Zrazu pozera striedania, ty vole, Ashley Young ide hore, nejaká 70. minúta, poviem si, ty kokso, Ashley Young hráva pod Stevenom Gerrardom, vieš, tak ako tak príde to vtipne. Ale keď potom o 10 minút uvidíš, že Ashley Young prihráva Watkinsovi na gól, a že to proste Ashley, akože nie že on to rozhodol, ale že bol pri tom, ako sa ten zápas rozhodol a že vlastne v úvodzovkách vystrelal víťazstvo Gerrardovi Premier League, tak by to bolo akože hrozná pardon. Ja som sa na tom fakt akože, fakt ma to bavilo, že ty vole, Ashley Young pod Stevenom Gerrardom hráva v Premier League a reálne ešte Ashley proste získava prvé body pre neho. Takže by to bolo ako fakt akože hrozne vtipné. No? A tak kto vie, možno Ashley odovzdá Stevie mu nejaké také žrady, ako vyhrať titul v Premier League, no? Je to tak, mohol by učiť. Mohol by učiť Ashley Young, takže neviem teraz, no, či Gerrard je tým správnym učiteľom pre Ashleyho Younga. Ach jo, chudák Stevie, ty vole. Ale ne. A nejak čo hovoríš na toho Stevieho? Cože? V Aston Villa. Čo hovoríš na krok Stevieho odísť z Rangers v polke sezóny a ísť do Aston Villa? No. To je jako... Za mě skvělé mužstvo si vybral. Má to za mě dvě poloviny. No. Na jednu stranu si vybral zajímavý tým. Hodně zajímavý tým. Na druhou stranu, kdybych chvilku počkal, mohl jít do Leicesteru. Který je dál, jako. Až o toliko? No za mě, jo. Za mě je Leicester dál. Podle mě ambiciami jsou to rovnaké týmy. Já Leicester řadím výš. OK. No,
A potom otázka, jakože, hele, ono, tam máš, vždycky máš dvě roviny, je to prostě krok jako do neznáma. Vidíme, že Rodgers minulý dva roky byl výborný, letos je to skoro kandidát na vyhazov. A ono tam jako v těchto týmech je to hrozně složitý, že v Premier League je tolik kvalitních týmů, že ty najednou se objevíš, najednou ani nevíš, jak asi 13. že jo. To jsou fakty. A tomu, to jakože trošku, jako on to angažmá v Liverpoolu, ale stejně dostane, no. Jako trošku si hrajou s tou myšlenkou, že prostě mohl zůstat v tom Rangers, víš, že nazbíral by zkušenosti, sice bylo by to furt jenom Rangers, v tom ty Aston Villa nazbírá větší zkušenosti z Premier League a z náročnější ligy a tak dále, víc problémů, ale víš, že si mohl jako možná dát na čas a úplně ještě to netlačit, ještě tam zůstat v tom Rangers, vyhrát dva tituly a v tom roce 23 nahradit Klopa, no, který to pravděpodobně nepodepíše. No. 4 až ne? 24, sorry, jo. Ale mne sa zase páči sympatický krok, že proste Škótsko prerastol Aston Villa. Ambiciózny tým, minulý rok boli hodne vysoko, teraz sú hodne nízko, ale vieme, že Smithovi sa nedarilo veľmi. Odišiel im Jack Grealish. Ako náhle on nakopne tú Aston Villu a uhrá v tejto sezóne z ňou top 10, čo by proste mal, tak myslím si, že to bude výborný prvý rok Steveho Gerrarda a ambície manažérov Aston Villa sú veľmi vysoké. Vieme, že oni dokážu uvoľniť budget, dokážu nakúpiť veľké mená. Vidíme, že kúpili Buendiu, Bejiho, alebo či Baileyho. Hej, síce niektorým sa teraz nedarí, niektorým sa menej darí, ale vedia uvoľniť peniaze, vedia nakupovať, vedia investovať, či už nákup Dannyho Ingsa, hukot totálny, takže ak by napríklad uhral nejaké 10. miesto a v ďalšej sezóne privedol pár posíl, dokúpil to, tak ako náhle zopakuje ten výsledok, alebo bude v prvej osmičke, tak povieme si wow, Stevie Gerrard odvádza veľmi dobrú robotu a nikto by nepochyboval o tom, že ďalším krokom bude Liverpool. To súhlasím. Takže no. mne sa to páči, stejne, akože aj výber týmu je ambiciózny a kvalitný, lebo Aston Villa má brutálnu kvalitu a to 15. miesto, na ktorom sú, to absolútne nezodpovedá tomu, akú majú kvalitu. On keď prebudí tých hráčov, ktorých tam má, toho Bejiho, toho Inksa, Watkinsa, a Buendiu, a McGeena a tento tým, to proste 8. 9. miesto musí byť s tým týmom. A keď on tých hráčov prebudí, tak parádny výber týmu za mňa. Lepší ako nejaké Evertony, Crystal Palace, Southamptony a podobne. Takto, no, že za mňa výborný výber týmu. Že nejedná sa iba o nejaký celok, ktorý má prežívať v tej Premier League, ale jedná sa o tým, ktorý má reálne bojovať o nejaké top umiestnenie a má ambície. A to je za mňa kľúčové. Že nešiel do nejakého Norwichu hrať Championship ďalší rok. Jo, súhlasím. Hele jo, v tomhle je to super, na druhou stranu je to ale zrádný, no. Je, samozrejme, ale potom, povedme si úprimne, keď nedosiahneš nejakého dobrého výsledku zastavilo, prečo by si mal zaslúžiť robotu v Liverpoole? To je druhý úhel pohledu. Já to beru z toho úhlu pohledu, že on byl v pozici, kdy prakticky pokud nic vyloženě neposere, tak to angažmá v Liverpoolu prostě dostane. To je asi fakt, ale asi tiež by, bavilo by ťa teba len čakať na tú prácu? Neskúsiť ďalšie výzvy? Asi taky ne, že jo. Vlastne taky, hele, kdyby prišla nabídka... Chceš dokazovať, ne? Jo, práve, tak ako... Taky si chceš si říct, že to máš za to, jaký seš trenér, a ne za to, jaký si pozerať na Liverpool. A ešte by som tak doplnil takú ďalšiu vec tomu Gerrardovi, že presne toto meno Gerrard, bez hľadu na to, či bude nejako špeciálne úspešný v Aston Villa, alebo nebude špeciálne úspešný v Aston Villa, presne Steven Gerrard je to meno, ktoré v prípade nejakej zlej situácie v Liverpoole bude ten interim manažer. Hej, keby napríklad teraz povieme, že Gerrard úplne vyhorí z Aston Villa, tak myslím si, že stále tá ponuka na stole toho interim manažera tam bude niekedy, že proste sa aj Liverpool dostane do tej situácie a Gerrard, keď presvedčí ako interim, tú robotu má aj tak. Ja súhlasím. Hej, takže toto tam stále podľa mňa ostáva v hre, že podobná pozícia ako mal Solskjaer, bez hľadu na to, aká bude jeho kariéra, tam tá ponuka bude. Jody Solskjaer taky, když se stoupil s Cardiffem, že jo? Prostě no právě, potom byl v Molde, něco tam uhral a víme, že potom tu interim pozici aj tak dostal a nějako si už speciálně jakože nevybojoval, ale prostě ta ponuka byla. To isté Gerrard. On aj keď bude v té Aston Villa 2 roky a nakonec ho vyhodí a pre nějaké výkony, že zlé alebo něco, stále tam ponuka nie na trvalého manažéra, už možno nebude, ale ponuka na toho interim tam prostě bude.
o 5 rokov, o 3, neviem, kedy skončí Klopp, ale tá ponuka tam bude. Aspoň na toho interim, že by ukázal, či na to ešte má. Súhlasím. Jo, to tak je, no. To tak je. To tak proste bude, no. Je a bude. Godín prý jedná o odchodu z kariéry. Ve hře je návrat do Atletika. Že jsem to opomněl, že Godín ještě hraje. Já tě ještě tak trošku, no. Godín je hráčem Cagliari. Na Sardinii má smlouvu do června 2023 a podle zpráv jedná o ukončení spolupráce. Jeho Američan v italském klubu neplní očekávání a daleko k dokonalosti mají výsledky italského klubu. Ten se loni dlouho zachraňoval a lepší to není ani letos. Po 12 kolech je v tabulce série A poslední. Uruguayec v minulosti strávil v dresu Atletika 9 sezón, získal s ním několik trofejí, včetně španělského titulu a opustil ho v roce 2019, kdy zamířil zdarma do Interu Milán. Madridský klub mu nyní údajně už předložil zajímavou nabídku. No, tak jako Godín je jeden z těch, který krásně ukazuje, že není dobrý vždycky měnit klub. Protože on byl v Atletiku jako prakticky top 3 stoper na světě. A od té doby, co odešel, tak tady hraje o záchranu v sérii A. Což je jako úlet, no. Že jak prostě dokážeš jít rychle dolů. A on asi hodně těžil z toho systému, no. Možná prostě Godín nebyl zas až tak dobrý. Mhm. Prostě pamětám třeba si na to, jako šel od toho Interu, kámo, to bylo hrozný. Já taky, já právě taky, no. A jsme si vydávali, že Godín, De Vrij a Škriňar, že nedopadlo. No, no, právě, takže no a upřímně se hrozně divím, že ho v Atletiku chtějí zpátky teda, jako. To mně přijde, jako, tak já teďka nevím, jakou mají situaci úplně jako v obraně, jo, ale možná jako nějakého náhradníka, ale víš, si říkám, že už prostě, víš, už přešla ta doba Godína, víš, už jsou tam jiní hráči, tak dávno, proč ho brát, proč tohat zpátky? Přijde mi to zvláštní, no. Mě těž. To je, že tak. Jakože sympaťák, dobrý stoper, co si budeme rozprávat. No, jako ve své době byl výborný, že jo? Určitě ano. Ale někdy prostě, pro mě jsou hráči, kteří by celý život mali ostať v tom klube a ten prestup jim fakt nakonec uškodí. A to je možno případ toho Godína. Že to Atletiku, mu to segalo ten herný štýl a aj všetko a proste tam bol za král, ale že niekedy fakt niektorí hráči si nie sú stavaní na to, aby uspeli, ako napríklad Zlatan, že v každom týme, kde boli. Myslím, že asi niektorí by mali ostať spokojní s tým, kde sú. Aj keď samozrejme viem, každého láka nejaká zmena, nejaká výzva a podobne, ale niektorým týmom proste, tie niektoré kluby fakt pasujú. Aj tie herné štýly, aj všetko. A zvlášť toho Atletika je to také pre mňa veľmi náročné odísť. Vidíme to i u Saula, že jo? Presne tam, pretože tam je to že mega špecifické a keď tam hrávaš dlhé roky, tak opustiť tú myšlienku, ten herný štýl, prostredie aj všetko, fakt musí byť asi extrémne náročné. A vlastne nemenil sa tam ani manažér. To je proste fakt, to je jeden človek, tam nie sú zvyknutí na to, že by sa tam ani tí manažéri nejako menili. Tam je proste vládca Simeone už koľko rokov a nič nenasvedčuje tomu, že by sa to malo meniť, takže ja verím, že sa raz dočkám Atletika Madrid bez Simeoneho. Ale príde kríza. Ja neverím tomu, že tam príde nový manažer. Lebo vieme, že ten tým Atletika Madrid je taký, že má potenciál hrať dobrý futbal. To asi sa zhodneme. Jo, ale víš, ale bude vštiepí problém, to do tých hráčov? Spíš bude problém, že ten nový manažer přijde až v momentě, když už Barca a Real budou zase silný. Že teďka je podle mě ten čas, kdy Atletico by mohlo vyhrávat ty tituly, no, ale ale pro mě by to nebylo tak jednoduché tam vyhrávat ty tituly. Kámo, představ si, že máš tam nějakého Kokého, alebo to je jedno akých hráčů, či už aj toho Lemara, Karaska, to je jedno koho, ktorým tam, niektorým tým hráčům tam vštěpované ty myšlienky x rokov. A len tak zogen na jeden príz a povedať, tak my ideme teraz hrať totálne iný futbal, ideme drtiť superov. Ja si nemyslím, že by to bolo tak jednoduché. Ako samozrejme, niektorí hráči hrajú v repre a podobne, ale zmeniť tak prudko ten klub zo dňa na deň, ja neviem, či by to bolo úspešné. No, to je otázka, no, ako to proste, ale to sa nedozvíme, no. To sa nedozvieme, no, ale ja by som bol skeptický voči tomu. Že teraz prostě po Simeonem príde. Já bych byl mín skeptický, protože ta kvalita kádru je za mě fakt obrovská. Otázka, či je tak dobrá ta kvalita kádra právě kvůli tomu, že čo hrá Simeone,
alebo... No to si práve nemyslím, ty tam sú práve hráči, ktorí, když přicházeli do Atletika, tak byli brutální. Ale teďka už to úplne ako takový... Ale to tak... konkrétne bol taký brutálny tam. Keď tak si na tým pozrieš. Oni len dávajú veľké čiastky za tých hráčov, ale kto bol tam taký, že vyslovený brutálny? Tá je vec, kámo, třeba Lemar byl třeba brutálne dobrý, ako... Jako Lemar byl fakt star. Jako vím, že nehrál ve velkém klubu, ale kámo, on byl vynikající. A vím si Felix, jako nikdy neměl nějaký velký čísla, ale... Felix je specifický, to byl zase mladý, nahypovaný talent v Portugalsku. Jo, jo. Tam zase kroďme tyto. Jako, já s tím souhlasím, ale jako byl to prostě jako... Byl to ve své době jako jeden z největších talentů prostě, no. Jako souhlasím, ta částka je úplně mimo, to je přestřel úplnej. Ale talent to jako určitě byl, to mu zase jako vzít nemůžem. Samozřejmě neměl stát ani 60, na to 120. No jasné. Ale jako talent to byl určitě, že jo. A potom ty hráče, co tam máš prostě v ofenzíve, tak to, jako nejsou to jako že nějaký top star jména. Právě hráči, jako víš, že máš tam Koreu, Suárez. Tak Suárez je top jméno, je zase jako že ne, krivdíme mu. No ok, no tak... A vlastně on je furt, on ty goly tam jako sype furt. No tak ale goly sype furt. Ale víš, ale i ty ostatní hráči, dobře, tak Korea, Carrasco a tak dále, Lemar, tak jsou to jako mega zajímavý právě hráči, i s tou zálohou. Ale jsou to hráči, které by byli pro těba lepší v nějakých jiných týmoch? Já si nemyslím, že by ti hráči prostě hráli prvé husle v jinom týme. Nehrali by. Za mě je přesně Atletico ten tým, že keď si tam hvězda, tak tam ostaň a buď tam hvězda, alebo platný hráč toho týmu. Pretože šanca, že uspieš niekde inde, nemusí byť taká veľká, ako si myslíš. Vy Griezmann. Aké to je opäť špecifická situácia. No je to specifická, ale ja úplne souhlasím s tým, co říkáš. Protože to stejný je Arda, že jo, když tak vemeš. Arda bol superstar v Atletiku. A v Barse bol úplne tragický. A také hráčov bylo víc, podľa mňa. No ja si to tiež myslím, že fakt proste, keď si hviezda v Atletiku pod tým Simeonem, meniť to nemusí byť zrovna ideálny krok. A vlastně nikdo neuspěl, když si tak vemeš. A odešel vlastně z těch hvězd, odešel Saul, Griezmann. Tak tomu dajme mu trošku času ještě tomu Saulovi. Ok, tak Griezmann, Arda a Godín. A všichni tři byli extrémní propadák, ale jakože brutální propadák. Jo, ještě už schválně otváram aj ty prestupy toho Atletika Madrid. A další, tak ten Saul teďka jako tam začal chvíli, ale jako zatím je šílený, že jo? A vůbec toto, já nevěřím tomu, že tam zůstane v té Chelsea, potom se vrátí. Tomu nevěřím ani já, Gallagher ho prostě vytlačí. No. Pozerám, že kto by tam zapadlo k tým menám, které jsme tu ještě mali. Saul, to je vlastně z tohto leta také, že největšie jméno. Thomas Partey. Presadil sa nejako v Arzenále. To je taky pravda, že on sa taký úplne nejaké extra nechytil v tom Arzenále. Tu rozhodno má určite lepšiu ako minulú, ale že by sme o ňom rozprávali, že toto je 50 milionový záložník a že urobil nejaký rozdiel v tej zálohe. No to určite nie. Nijak. To určite nie. Morata v Juventuse. No. A tak Morata ako nejak nepál, on nebyla nejak hviezda v Atletiku, to bylo proste akoby... Našiel som jedno meno, ktoré fakt akože drtí. No. Rodri. OK, tak no to jsem zapomněl. No. Ale zase, buďme se k tomu dávat na detail. Rodri byl v Atletiku jenom rok, pokud se nepletu. Takže to je pravda. To on je tam pravda. Přišel a oni ho snad vyplatili hned po jedné sezóně. Už to jo, 18-19 přišel za 20 milionů z Villarealu, yes. A 19-20 odcházel, yes. Do City. Takže on si ani nestihl mít to podle mě ty automatizmy, když tam byl jenom rok, že jo? Prostě je to chvíle. Na rozdíl od těch, kteří tam byli právě dlouhou dobu, jako Griezmann, Arda, tam fakt jako byli skoro až legendy, že jo. Lucas Hernández 80 milionů do Bayernu, možná povedat, že se nějako presadil. Taky se nedá říct, že by... Jako tam je pravda, že on jako zranění, jo. A on jinak ale... je fakt dobrý, jako no. Ale neprosadil se vlastně taky ne. Ale nebo to taky extrémní propadák, že Godín, Arda a Griezmann byli fakt extrémně v prdeli, ale že... Gelson Martin z Monaku za 30 milionů odcházel. Jo, kámo, ale ten v Atletiku byl tragický a vůbec tam neprosadil. Víš, že toto je... No jasné. Ďalej tu máme kohož takých tých odchodov. Ono tam odešlo ako ránec hráčů, ale to väčšinou byli hráči, co sa neprosadili ani v tom Atletiku práve, no. Ale z tých hviezd už tam podľa mňa nikoho nenajdem. Asi už nie, respektíve to už ideme moc do minulosti. Arda Turan, to si povedal skvelé meno. No teoreticky vlastne i Falcao, že jo?
I když jdem hodně do historie. To už jdeme hodně do historie, no. Jdem, no. Ale kde byl Falcao? Kam šel ty vás Atletika? On šel... Falcao šel z Atletika do Monaka. 13-14, do toho projektu, no toho Rusa. Jo, a tak on tam ale jako dával góly, ale potom... Potom se zranil to koleno, potom šel do United, no, tak, do Chelsea, no, a tam, no, to skončilo. Jo, yes, tak to nic, no. Ale také jméno, které se presadilo z Atletika, 14-15, Diego Costa. Souhlasím, no. To on se presadil, ale potom, keď Filipe Luis do Chelsea, absolutně. Vůbec se neprasil Filipe Luis. A i ten Costa, jakože on sice měl výborný rok, ale jenom jeden. Ale můžeme to hodnotit kladně. No to já určitě, tak jako on byl brutální, to jo. No a ten Filipe Luis, on se vlastně hned po roku vrátil z té Chelsea. No jasně, no ten se vůbec neprosadil. No takže těch hráčů, který se jako vůbec, jako hodně jich je právě z toho Atletika, který se vůbec jinde neprosadili. A myslíme ty hvězdné jména, které odcházely z toho Atletika jako nějaké hvězdy, respektive, no, nějaká součást toho základu, hej, není nějaký taký hráči, že... Lebo máme tu například jméno, že Raúl Jiménez, hej, odcházel z Atletika Madrid, ale neodcházel jako nějaká špeci mega hvězda, hej. Mm-hmm. A on, to, že se presadil potom vo Wolves, to je jiná věc, hej, takže samozřejmě aj takých hráči tam najdeme, ale z těch velkých měn se fakt veľa hráčov z toho Atletika nepresadilo. No takový ty, co tam byli dlouhodobě a byli dlouhodobě v základu, jako více jak rok, tak vlastně nikdo, kromě Diego Costy teda. Protože Rodriho nepočítám, ten tam byl jenom rok. Ten tam byl rok. Morata, aby se nějako presadil v tom Juventuse. Mm. A to Morata je opět z těch hráčů, který ještě možno ty myšlenky ani šliaké nepobral, hej, ale... No, právě, ale, no, to tam byl chvíle. Ale jakože, vravím, no, opustit Atletico Madrid nemusí být pro mě vždycky to nejlepší řešení. Samozřejmě v případě Felixa by to asi vyslobodenie bolo, ale v případě, já nevím, takého Marcosa Llorenteho? Ne, tak to vůbec si blázen, to je pro něj úplně dělaný klub. Kde by on hrál vlastně v nějakom jinom týmu? Vůbec, já nevím, co hraje za post, kámo, to podle mě neví vůbec nikdo, to neví ani on. To je prostě, on by byl wingback, byl by podhrotový hráč, byl by osmička, defenzívna šestka, jako v Reále Madrid, čo by byl? Prostě to je hráč fakt, který nech je v Atletiku, bude tam za Boha, co ale na jiný klub to fakt nevidím. Ako, nie prostě. Hej, Koke, to isté. Sau, to isté. Ostaňte tam, hrajte tam raz ľavého beka, raz ľavého záložníka, raz stredného záložníka, ale to vám bude vyhovovať. Uh-huh. Hej, takže, ale v iných týmoch to fakt akože môže byť taká, že ako sa hovorí, že mačka vo vreci. Je to tak? Hele, toho Ogbonu asi môžem preskočiť, ne? To není nejak úplne to... Jo, to je taká menšia tým. Ale by som chcel povedať, že len tak jednou vetou zhrniem. Ogbona sa zranil, má po sezóne, ale len dodám, že je to obrovská strata pre West Ham, pretože Ogbona bol spolu s Zoomom jasná stoperská jednotka. A teraz tam síce ostane Diop alebo Dawson, tiež celkom dobrí hráči, ale Ogbona bol úplne famózny, takže veľká strata pre West Ham, ale budeme robiť podcast o West Hame, tak aj o tom sa pobavíme, ale poďme kľudne ďalej. Nejasná brankářská pozice mi nevyhovuje a neřešili jsme tohle minule už? Já myslím, že ne. No, a myslím, že jo, ale radši dáme to, když tak možná. Napište nám do komentářů, když tak. 22-letý brankář se na ligové scéně v Lize mistrů pravidelně střídá s dosavadní jedničkou Keylorem Navasem. S nímž Paříž teprve v dubnu prodloužilo smlouvu. Můj výkon to neovlivňuje, mě osobně to nevadí, nebo mě osobně to ale vadí, protože jsem na to nebyl zvyklý. Vždycky jsem nastupoval pravidelně a sedět na lavici mě někdy bolí, ale zůstávám klidný a jsem si jistý, že se situace vyjasní, řekl Donnarumma, jenž má na kontě 7 startů ve všech soutěžích, zatímco na vás má 11. Tak já, co bych chtěl jenom tomu, tak jako takhle, na vás je prostě výborný golman. Nevím, jestli ani Donnarumma řadím výš jak Navas, no, i když to zas bude peklo v komentářích. Ale... Je to tak? Já nevím, jak ho radíš vysoko. Ještě jednou? Já nevím, jak ho radíš vysoko. Jako já bych dal asi Navasa. To je tím, že já Navasa řadím brutálně vysoko. A Donnarumma je za mě skvělej, ale jako je maximálně stejný level jako Navas. Není lepší za mě, no. Jo, určitě. Stejný level je dobré pomenování, aby jsme každému vyhověli. Jo. No a to, že se střídá, jako je přirozený. Teďka určitě, jako mu pomůže, že nevím, jestli Paříž hrála včera nebo dneska. Včera, myslím. Včera 3-1 vyhrala. A na vás dostal redku, ale. Jo, dostal redku. Takže to je, tak to by mohlo Donnarummovi pomoct.
A hle, dlouhodobě ty je jasný, jak to skončí. Prostě Donnarumma bude jednička a na vás odejde. Pravděpodobně to bude už po sezóně. Ale... Je to možné, je to možné. Já jsem o tom přesvědčený, že on taky na vás bude chtít být číslo jedna, přitom přece jenom je mu 34 a nebude chtít dělat náhradníka. A Donnarumma je golman do budoucna, takže to prostě chápu. Podobná situace jako Čech Courtois. No. Dobrý tento point. Víš, máš stejně dobrý golman, jeden je starší, jeden je mladší, o 10 let od sebe. Tak jako prostě přirozeně dáš tomu mladšímu, no, to jakoby... Otázka, jak bude Donnarumma chytať. To je, podle mě, dost podstatné. Ještě jednou? Otázka, jak bude Donnarumma chytať. Akože, viem, Euro bylo celkom fajn, ale aby sme z Donnarumu úplne padali na zadok, že je to teraz svetový golman, tvrdí nemôžeme, a stále je to mladý borec. No jasne. Ktorý jasne. Prakticky v Lige majstrov ešte ani nechytal nejaký veľký zápas. Je to tak. Teraz neviem, či chytal proti City ale v skupinovej fáze, na istý nie som. Taky neviem, kámo, ale zase na druhou stranu, myslím si, že už v Lize mistrů chytal. Mám takový pocit, že jo, neviem, jaký zápas, ale myslím, že jo. Ale spíš... Akože teraz PSG, jo? No jasne, že v Paříži. Tak on ani nehrál. Môžeme zistiť, či už niečo chytal. Kľudne, ale pokračuj myšlienka. No, kurva, teď mi to vypadlo. No, tak o čem som mluvil, kurva? že chytal v Lige majstrov, si rozprával, a že je mladší, lepší a že... No, jo, a som povedal, že vlastne už viem, nikomu už neverí. Už viem, ďakujem. No. Že... On sice je mladý, ale v ACčku chytá od 17, takže on už je i zkušený, jakoby. Že to není žádný, že by teďka 2 roky začal chytat, že jo. On už chytá od 17, že on je prostě nějakých 5-6 let na scéně. Takže už je to i v těch 22, už je to fakt hodně zkušený golman. Sice ne v Lize mistrů, sice ne, není ostřílený těma největšíma zápasama. Dva zápasy v Lige majstrov doplním, City a Lipsko. Yes. Ale není ještě ostřílený právě těmahle velkýma šlágrama a tak dále. Samozřejmě chytal proti Interu, chytal proti Juventusu, ale ty velký zápasy, ty noci v té Lize mistrů, kde fakt jde o všechno, tak tam zatím zkušenosti nemá, ale jinak je to hodně zkušený golman už ve 22. No. Hodně zkušený ano, ale opět by som doplnil taký môj názor všeobecne na golmanov, že Donnarumma fakt má 15, 16, 30 zápasov. Už v sezóne 15, 16 bolo jednotkou, áno. Ale zase berme, že v akej pozícii bolo AC Milano v týchto rokoch? Uh-huh. Proste to bol tým, ktorý proste nemal na nejakú Európu alebo niečo. A tá obrana aj všetko proste nebolo úplne ideálne. Teraz je fakt v top týme so skvelou obranou. Uh-huh. A jedna vec robiť brankára v AC Milano, v tom slabom AC Milano, a jedna vec je robiť brankára v tom Paríži. To je pravda. Kde na teba ide? Menej striel, menej všetkého. To vidíme kľudne na iných brankároch, že niektorí sú fakt proste borci v tých v Norvičoch a v Newcastloch, West Hamov, kde na nich je proste parba, sú rozchytaní a podobne. Ale iné robí proste brankára v League One. A to nebavíme sa o tom, že v lige na teba ide jedna strela, ale na neho pôjdu dve strely v Lige majstrov a keď ich nechytí, tak bude prúser, alebo zle rozohrá a bude prúser. A PSG zlyha v Lige majstrov. Takže za mňa by sme porovnovali fakt takého, poviem to, akože tak očami fanúšika Premier League, porovnáme brankára, ktorý chytal doteraz v týme, ako je West Ham, a ide teraz robí jednotku do Liverpoolu. Aha. Takže toto je taký môj pohľad na toho Donnarummu. Čím nechcem povedať, že je zlý bránkar alebo niečo, ale podľa mňa bude zažívať v tej bránke PSG situáciu, ktorú možno zažil v reprezentácii maximálne, ale nie na klubovej úrovni. A nie v najväčších zápasoch. Ako sa s tou situáciou vysporiada, nikto nevie. 5 zápasov zatiaľ, alebo 7 odchytaných dohromady z Ligou majstrov v PSG, takže nespochybnem jeho kvalitu, však je to proste top golman, mladý, ako si povedal, skúsený, ale za mňa je rozdiel robiť jednotku v tom minulom ACčku a teraz robiť tú jednotku v tom PSG. Že to sú diametrálne podľa mňa odlišné kluby, odlišné situácie. Je to tak, no. Hele, uvidíme, ako má čas práve tak Paříž, hele, pro Paříž je tahle situácia ideální. Mají Navase, mají Donnarummu, ktorý proste postupne sa tam zabydluje a tak dále a letos si myslím, že se budou střídat do konce sezóny, ale já jsem přesvědčený, že novou sezónu už začne Donnarumma jako jednička a dvojka bude někdo novej. Mm-hmm. Ako,
dávalo by tak zmysel, ale vraj nezabúdajme na to, že aj tá sezóna Donnarummu sa môže vyvíjať rôznym smerom ešte. No jasne, jasne, hele, úplne, jako jasne, môže sa stáť, že Donnarumma prostě nebude chytať dobře a v ten moment nebudou mít dôvod prodávať Navasa. Púšať Navasa. Jasne. Protože by to dělali Navas je top a bude top ještě několik let, to jako jemu je 34, on další 3-4 roky tak. Úplně v klidu může chytat v topu. Mm-hmm. To jako není, že by zárok měl končit. Mm-hmm. Čím nechceme spochybňovat kvalitu Donnarummu, ale vždycky tam prostě bude ten otázník, hej, prostě aspoň za mě, minimálně ten první rok ten otázník tam bude. Keď bude chytať vynikajúco, otáznik zmizne. Ale teraz je to stále nová situácia, nová liga a vravím, ako som už povedal, nová situácia, úplne odlišná pozícia brankára, ako mal v AC-čku, kde proste bránil Conti s, neviem, s tým, kto tam nastupoval, Musacchio a Romagnoli a naľavo tam behal, ja neviem, už ani kto. Takže úplne fakt odlišná situácia, úplne iný tým, úplne iné ambície. Tu má byť Donnarumma možno jednotkou vo finále Ligy majstrov, v tom najdôležitejšom zápase celej histórie PSG, áno, a nie proste súperiť proti, ja neviem, kokos, Cagliari. S Godinem. S Godinom, takže som zvedavý sám, ako sa s tým Donnarumma vysporiada. No a poďme na poslednú tému. Americká televízna spoločnosť NBC získala práva na vysielanie anglickej futbalovej Premier League v USA na ďalšie 6-ročné obdobie za viac ako 2,7 miliardy dolárov. Je to približne o 170% viac, ako zaplatila za predchádzajúci 6-ročný cyklus. Nový kontrakt platí do skončenia sezóny 27-28 a zahŕňa všetkých 380 duelov v každom ročníku súťaže. Predošla 6-ročná zmluva na vysielacie práva stála NBC miliardu dolárov. Teraz platili 2,7. Takže celkom zaujímavá správa, ktorá len potvrdzuje to, čo vždycky vravíme, že Premier League je jednoducho proste number one súťaž na svete. Či sa to niekomu páči, či sa to niekomu nepáči. Je to proste tak. Jo, určite to tak je, tak proste. Lidi nám vždycky říkají, že hypujeme Premier League, ale na prostě. Premier League se hypuje sama. Přesně tak, Premier League se hypuje sama tím, jaký hráči chodí do týmu z druhé poloviny tabulky. Jo. Takže tak. Ještě pozerám Fabricia Romana, že či tam něco ještě nepovedal aktuálně, aby jsme to nezabudli. Aha. Či končí liga. Je tam akurát vyjadrenie Solskjaera. Že rozprával sa vlastne Lúči, vyšlo nejaké interview so Solskjaerom a povedal, že Michael Carrick bude top. A okay. trochu si aj poplakal a potom sa pýtali vlastne aj Ten Haga na United a povedal, že my focus is on Ajax, the rest only distracts, takže takže toľko a potom sa vlastne riešil aj Pochettino. Stále sa riešili o ten hák, že po zápase sa ho pýtali na tú prácu. Ako to by som bol extrémne rád, keby presvedčili ten hága. Ale tak vlastne nič nové, nič väčšie sa vo svete vlastne ani nestalo. Takže máme asi všetko. Je to tak. Hej, ešte jedna vec. Je to mimo úplne fotbal teda, ale chci si jeptat na záver, jo? Mm-hmm. Hele, neviem přesne, jak už to bylo, ale představ si, jo, nebo dávám příklad. Tvůj soused má 3 jablka. Jo? OK. Ne, sorry, ještě jednou. Ty máš 3 jablka, jo, a tvůj soused má jednou tolik jablek, co ty. Kolik jich má? Jednou tolik, co ty. To znamená, že dvakrát víc. No to čekám na odpověď. 6. No a přesně tohle stejný jsem říkal já. Ne, já jsem jenom, jsme točili jedno video, víš. A tak jsme se tam právě jakože hádali, jako sprdili, jako než bychom se hádali. Ale právě to tam tak bylo, že točili jsme Nevíš, plaveš, víš. A bylo tam, že dostal jsem právě tuhle otázku, plus minus podobný taky něco, že, ale prostě ten point toho byl, že někdo měl jednou tolik. A oni se mě snažili přesvědčit, že jednou tolik je 3x1, že kdyby měl dvojnásobek, tak je to 2x tolik. A říkám, kdyby měl 2x tolik, vole, tak má 9, že jo? Mhm. Takže to bylo jednou, a oni mysleli, že kolko je správná odpověď? No, 3. Že jednou tolik je 1x3 a říkám, ty vole, tak kurva, tak to by bylo stejně by měl, že jo? Neměl by jednou tolik, že jo?
Já si tiež myslím, že jedno no, to automaticky říkáte. Dostanou bídu, já jsem jim to říkal už tam. Už na videu jsme se tam dohadovali. Jakože z prdele, že prostě ve finále to bylo jedno, jakože když jsem nevěděl, tak mě prostě jenom schodili do vody, což mi nevadilo. Ale ten pojď, že... Kludně možná být aj na góly. Cože? Ten má 3 góly a ten má jednou tolik. No právě. A když máš jednou tolik gólů, tak přece nemáš taky 3 góly, ale máš jich 6, že jo? No, napište schválně do komentářů, to mě fakt zajímá a já na mě pak budu posílat screen těch komentářů, protože ono to není o tom, ale oni furt mě Venice, vole, přesvědčuje, že jednou tolik je prostě, že je to 1x3 a já říkám, to je úplná píčovina, to vůbec nedává smysl, že jo? To vůbec nedává, lebo jednou tolik nie je synonymum slova rovnako. No právě, no nedává to vůbec smysl. Hej, pošlu tenhle podcast. No dobrý, tohle jsem chtěl slyšet jenom to, jenom dobrý, odpověděl si tak, jak jsem potřeboval, to jsem rád. Dobrý, hele, díky, že to dokoukali až sem a vidíme se zase příště s nějakým dalším příkladem na závěr. Pa. Čau.